Karolína Kučerová trefuje nad hoz a posílá svůj tým do playoff, do hrávce druhého tiebreaku proti Storms. Také ženská extraliga dohrála svoji základní část. Poslední hrací víkend měl hlavně rozhodnout o šestém postupujícím do vyřazovacích bojů. Eagles ani Storms nemají dosavadní sezónu úplně podle svých představ. Na začátku se nám dařilo, pak se přestalo, bylo to i hodně tím, že se nám měnily hráčky, někdo se zranil, někdo nemohl, někdo maturoval, dělal zkoušky, takže to bylo hodně nevyvážený. A pak jsme přešli o Verču Buriánovou, tak to byla poměrně velká rána, z který jsme se pak zpamatovávali asi doteď, řekla bych. Tak letos jsme si dali takový volnější rok i přípravný. Hold jsme zaváhali párkrát v té základní části na jaře a teď už se nám to nepodařilo dohnat, takže já to beru sportovně a jedeme dál. Krč dokázala v sobotu zdolat Ledenice a taky stačila k jistotě playoff jedna jediná výhra nad Storms. A hned první duel nabídl divákům drama, jak se patří. Řepy šly totiž na začátku sedmé směny po sérii hitů do čtyřbodového vedení a nikdo by si v tu chvíli na domácí nevsadil. Bylo to velmi těžké, hlavně protože to nebyly prudké rány, spíš to byly odskoky míčů a nám se nepodařilo je zahrát. Dohrávce se však podařilo Eagles srovnat. Velkou zásluhu na to měl tříbodový double Anny Bekové. To byla krásná rána. No. Hezký míč přiletěl, hezky odletěl, srovnali jsme to na 9-9. Poté jsme hráli dva tiebreaky a tam už to je vždycky hop nebo trop. Nám se podařilo dvakrát vyautovat běžce na třetí metě a tím jsme si pak zajistili šanci jít znovu na pálku a dokázat to. Úspěšná pálkařka prozradila další průběh zápasu, ve kterém byly klíčové auty na třetí metě. V dohrávce deváté směny na plné mety pak rozhodla Karolína Kučerová. Desátý doběh znamená pro Eagles postup do čtvrtfinále proti Ledenicím. A jak se na žraloky těší? No velmi, my jsme s nima hráli včera a byly to dobrý zápasy. První jsme vyhráli obod, druhý jsme obod prohráli, takže to budou to dobrý zápasy a těšíme se na to. Na Storms vyzbyl Černý Petr a čeká je playoutová série proti Kotlářce o udržení v extralize. Kotlářka se určitě připravuje na playout už dlouhou dobu, nemyslím si, že včera ukázali všechno, takže já myslím, že až ta série začne, tak se půjde od nuly jako vždycky a pak se teprve ukáže. My budeme hrát tak, jak máme a budeme se snažit samozřejmě v extralize setrvat, to je za základní cíl. Když je řeč o Kotlářce, ta v neděli hostila třetí tým tabulky Žraloky z Ledenic, kterým základní část vyšla podle plánu. Žraločkům to šlo docela dobře, jsme rádi, že jsme skončili nakonec třetí, což byl náš cíl a jsem ráda, že jsme to potvrdili, přestože se potýkáme s hodně zraněníma. V zápasech, kde šlo spíše o přípravu na podzimní část sezóny, se blízkla Martina Lackner dvěma homerany. Já jsem moc happy a it was težký, but I think it was important because we were having a close game with Kotlářka. They played really good and we had to fight and I was happy to hit them all over the fence twice and that's nice, so we gotta get it next game. Žraloci narazí ve čtvrtfinále na Eagles. Co to znamená pro dvě bývalé hráčky Krče? Tak pro mě určitě nějakou osobní záležitost srdcovou a nějakou minulost, ale to v tuhle tu chvíli musí jít pryč. Já jsem připravená a všechno tým připravená a jdeme moc force in playoff. Kotlářka se těší na boj o záchranu. Pod novou trenérkou, zdá se, roste v pravý čas i její herní projev. Mám pocit, že se rozehráváme, Lída nás docela dobře pozbuzuje, všichni se tak hecujeme a sice ani teď nevyhráváme, tenhle ten víkend máme spíš takový, že zkoušíme různé sestavy a uvidíme, no, snad v tom playout to se to potvrdí, že to, co zkoušíme, že bude fungovat. Tempo po slabší druhé půlce jara nakonec hodnotí své dosavadní působení pozitivně. Já myslím, že jo, že jsme se ke konci sezóny trošku srovnali, hlavně jsme začali pálit pořádně a obrana je čím dál tím jistější, takže je to super.
V neděli na Libuš zavítal Sabat a i zde šlo o přípravné oťukávání čtvrtfinálových soupeřů. Hrajeme o to, aby jsme byli domácí na to čtvrtfinále a určitě chceme do toho dát všechno, že bereme to jako takový bonusový zápas na jako přípravu do playoff. Tempo smetlo Sabat dvakrát rozdílem. Za týden to však může být celé jinak. Zkoušíme různé taktiky, jakože trošku jiný sestavy a uvidíme, no, jak nám to s nima půjde. Zatím to moc nejde. Budeme mít tréninky, pálíme v kleci, pálíme na nadhazovače, tak snad to bude lepší za ten týden. A tady je konečná tabulka. Joudr si vítězství po základní části vybojovali v Kunovicích až v tiebreaku a společně se Šneky budou čekat na své semifinálové soupeře. 10. září se však rozehrají čtvrtfinálové série. Ledenice Eagles a Tempo Sabat. To jsou týmy, které čekají na vaši podporu. Tak přijďte fandit společně s námi a brzy u pořadu na metách na viděnou.